teď jdu do potoka pro placky. Máme to tam 40 minut. Já to už jsem z romácí už kouří, tak teď vydržím prostě v tom vrtání a zrychlím mírně otáčky. Jo, už to tam máme, to žhaví, se kouří z té hromádky. Tak v klidu dám pryč, přidržím si prkínko, abych si ho nevychnul. Ještě tomu přidám trochu vzduchu. Tohle si tam taky schrábnu, i toho žavýho mám víc. Vidíte, provrtal jsem to skrz. To hlídám si to akrát předtím. Tak. To je to malý, doufám, že mi to stačí chytnout. Přikryju si to ještě tímhle s tím, aby se mi to žhaví udělalo větší. Teď budu opatrně foukat. Samozřejmě to hnízdo je lepší, když si ho nařežete větší. Já jsem teďka ve spěchu udělal takový malý, abych jsem se nezdržoval. A opatrně do toho fouka, dejte tomu čas, až takhle fouká. Když do toho budete hodně foukat, tak ty uhlíky vám vyhořej a nezapálíte to. No, dejte si fakt na čas. Teď kdyby do toho furt foukal, tak si prostě ty uhlíky tam vyhořím tím přidáváním vzduchu.